Miloslav Švandrlík. Děs do domu. Pan Svojánek byl opravdu pobouřen. Rád chodíval na procházky do přírody a když objevil v lese nebo v polích černou skládku, téměř ho to rozuřilo. Pronesl mnoho nepěkných slov na adresu nekulturního lidstva a měl z toho pokažený celý den. Toho potkalo i nyní. Skládka mezi dvěma borovicemi nebyla sice velká, ale za to zdaleka viditelná. Možná i proto, že na sebe upozorňoval podivný předmět na jejím vršku. Byl to jakýsi historický klobouk, jaký pan Svojánek v životě neviděl. Pohoršeně zakroutil hlavou a zamumlal. Co ti lidé všechno nevyhodí? Tohle by se mi možná hodilo. Nebyl sice žádným odborníkem na umění, ale měl rád všechno, co mu nějak připomínalo historii. Byt měl zastavěn starým nábytkem rozličného původu a nestejné hodnoty. Stěnu zdobily pendlovky a dva hrací obrazy. Připadal si jako v muzeu a dělalo mu to dobře. Teď hleděl na odhozený klobouk s jistou dychtivostí. Dost možná, napadlo ho, že někdo odhodil do smetí vzácný a hodnotný historický předmět. Tenhle klobouk je v skutku parádní. Třeba ho nosila na hlavě význačná osobnost. Ten neobvyklý tvar a zdobnost nejsou jen tak. Vsadil bych se, že jde o klobouk generálský nebo přímo maršálský. Jak si tak vybavuji, Napoleon nosil na hlavě něco podobného. Je mi nepříjemné přehrabovat se ve smetí, ale tento skvost tady nemohu nechat. Snad si s ním nepřivleču domů nějakou nemoc. Ještě chvíli se rozmýšlel, ale pak ukryl klobouk v tašce, kterou stále nosil sebou, a vracel se domů. Věděl, že se rozhodl správně. Domů dorazil s nečekaným úlovkem plný vzrušení a hned očima hledal vhodné místo pro jeho prezentaci. Přenášel klobouk z jednoho kouta do druhého a nemohl se rozhodnout. Posléze ho položil na nepřehlédnutelné místo vedle vázy, které říkal čínská. Kdo ví, třeba z Číny opravdu byla. Zatím to ale nikdo nepotvrdil. Nádherný exemplář, vzdychal spokojeně Svojánek. Měl jsem dneska opravdu štěstí. Jenom škoda, že nemám ani ponětí o historii. Nevím, jestli ho měl na hlavě nějaký vojevůdce nebo církevní činitel. Spíš bych se ale přiklánil k tomu vojákovi. Takového polního maršála si s takovým kloboukem dovedu docela dobře představit. Možná, že si jednou přivedu na poradu nějakého na slovo vzatého odborníka. Člověk má vědět, jaké skvosty zdobí sbírku a jakou mají cenu. Jenže to nespěchá. Hlavní je, že se mi ten klobouk líbí. Svojánek ale netušil, že se přece jen něco podstatného změnilo. Až dosud měl klidný a bezproblémový spánek. Dobře usínal a bez potíží se v dobré náladě budil. Sny ho neobtěžovaly a pokud vůbec nějaké měl, ráno si na ně vůbec nevzpomínal. Šlo jen o jakési zmatené útržky, z nichž nebylo možné cokoliv vyčíst. Proto ho to, co se teď stalo, dokonale rozhodilo. Vyděsil ho sen, který byl nejen realistický, ale také, jak se patří, drsný, ba přímo hrůzný. Svojánek se v něm ocitl mezi hromadou rakví, ze kterých vylézaly mrtvoly. Šklebili se, huhlali a všechny vztahovali ruce po Svojánkovi. Ten se marně pokoušel o únik. Nemohl se ani pohnout a stažené hrdlo bránilo i volání o pomoc. Byla to naprostá bezmoc. Pak se Svojánkovi přeci jen podařilo zavřeštět a v zápětí se také probudil. V pokoji nikdo nebyl, všude panovalo ticho, ale jeho neopouštěl pocit hrůzy. Sen jakoby byl stále přítomný. Svojánek cítil, jak mu po obličeji stékají krupěje potu a také se celý roztřásl jako při ataku nějaké zákeřné choroby. Patrně jsem onemocněl, napadlo ho. Vypadá to na pořádnou chřipku. Musím si změřit teplotu. Teploměr měl po ruce, stačilo sáhnout do nočního stolku a rozsvítit lampu. Přitom se ale začínal uklidňovat. Výsledek měření se zdál být podivný. Teplota se nevychýlila z normálu a rozhodně nezvěstovala nic hrozivého. Nicméně to, co Svojánek viděl ve snu, ho neopouštělo. Stále ho to stresovalo natolik, že se bál znovu usnout. Seděl na posteli a bojoval s únavou. Sáhl po knížce, ale ani to nebylo vhodné řešení. Byla to krajně nepříjemná noc, která skončila teprve svítáním. Svojánek uvítal ráno s pocitem velké úlevy a doufal, že se děsivý noční zážitek už nebude opakovat. Konec konců, říkal si, potkalo to mě, to, co zná řada lidí. O takových snech jsem už hodně četl a slyšel. Šlo to vždycky mimo mne, ale tentokrát jsem to zažil na vlastní kůži. Není důvod se tím příliš zabývat. Určitě se to nebude opakovat. Jsem klidný, vyrovnaný člověk a nervy mám v pořádku. Musím přijít na jiné myšlenky a zlepšit si náladu. Potom mohu usínat bez obavy a vychutnat si spánek tak, jak tomu bylo vždycky. Tohle optimistické předsevzetí se ale nesplnilo. Hned následující noc vyvedla Svojánka dokonale z omylu. I když povečeřel příkladně střídmě a před ulehnutím si dokonce zacvičil, příliš to nepomohlo. Ulehl, rychle usnul, ale spal pouze do půlnoci. Sotva odbyla 12. Rakve a umrlci tady byli znovu. Dokonce ještě ve větším počtu. Mrtvoly se zdály být sveřepější a nebezpečnější. Hrozivě skřehotali a bylo zřejmé, co mají v úmyslu. Posléze se také strachem polomrtvého Svojánka zmocnili. Nacpali ho do rakve a pak se vydali s vítězným jásotem ho pohřbít. V rozhodujícím okamžiku se probudil, ale ke skutečné smrti neměl daleko. Srdce mu zběsile tlouklo a v celém těle měl napětí, jako by ho před chvílí natahovali na skřípec. Zuby mu drkotaly, ruce se třásly a pod žebry ho cosi bodalo. Co se to děje? Zbědoval zoufale. Takovéhle sny se přece nedají vydržet. Mám za sebou vojnu u ženistů, na stavbě mě málem zabila traverza a žena mě polila horkou polívkou. To všechno jsem přestál, ale teď jsem opravdu s psychikou v koncích. Vždyť ten sen neměl daleko ke skutečnosti. Cítil jsem pach rozpadajícího se dřeva a slyšel zlověstné skřehotání umrlců. Vlastně to všechno vnímám ještě teď. A vůbec nepřeháněl. Pokoj viděl v mlhách, ale mrtvoli, jako by mu seděli za krkem. Jejich tlumené skuhrání mu stále znělo v uších. Dlouho se z toho nemohl vzpamatovat. Seděl a lapal po dechu jako ryba vyhozená na břeh. Kdybych se neprobudil, uvědomoval si, pravděpodobně bych až do rána ležel v rakvi zasypané hlínou. A kdo ví, jestli by vůbec nějaké ráno bylo. Třeba bych vůbec nepřišel k sobě. Sen trval jen několik minut a úplně mě vyčerpal. Jsem zdecimovaný, zdeptaný člověk. Kdo ví, kdy se z těch nepříjemných pocitů dostanu. Odhadoval to dost přesně. Ještě celé dopoledne byl grogy jako boxer po úderu na solar plexus. Teprve v odpoledních hodinách se začal trochu zotavovat, ale to už se zase blížila nová noc. Pouhý pohled na lůžko ho silně znervózňoval. Co když se ty hrůzné zážitky budou opakovat? Nestrachoval se zbytečně. Třetí noc byla ještě horší než předchozí. Svojánek po ní vypadal jako šílenec. Oči mu jezdily ze strany na stranu a ruce se pokoušely roztrhat povlečení. Vyrážel neartikulované skřeky, kterými zřejmě spílal neodbitným neboštíkům. Byl dočista na dně a trvalo to hodně dlouho, než se trochu vzchopil a doklopítal k telefonu. Usoudil, že je na čase přivolat odbornou lékařskou pomoc. Stěžka tento požadavek ze sebe vymáčkl. Potom už jen čekal. Po nějaké době se skutečně objevila záchrana v osobě doktora Tomana, praktického lékaře a sběratele. Svojánek se pokusil seznámit ho se svým problémem, ale doktora zaujalo něco úplně jiného. Pane bože, vykřikl, to je nádherný funebrácký klobouk, ten zháním už řadu let. Svojánek vyvalil oči. Funebrácký? Podíval se. Opravdu funebrácký? Já jsem ho typoval jako maršalský. Podívejte, jak je krásně zdobený. No právě, pohladil vzácnou pokrývku hlavy lékař. Ten mohl vlastnit jenom vrchní funebrák. Ten měl na míru šitý smuteční oblek a jezdil s 3 páry jako úhel černých koní a ti táhli zlatý vůz s drahocenou rakví. Tak byli na hřbitov dopravováni jen velice zámožní neboštíci, kteří si takový luxus mohli dovolit. A ten vůz, koktal pacient, byl opravdu zlatý? Samozřejmě, že ne, usmál se doktor. Byl jen pozlacený, ale i tak to byla nádhera, že z ní přecházely oči. Šlo o funus první kategorie. Pohřeb druhé třídy byl taky parádní. Stačily k tomu 2 páry koní, vůz byl stříbrný, ale funebrák musel i tak dělat dojem. Musel mít klobouk s chocholem a navoskovaný knír, což platilo i pro třetí třídu. To byl černý vůz, tažený pouze párem koní. Krásné divadlo, co vám mám povídat. A jak to všechno víte, divil se Svojánek. To vás učili na lékařské fakultě? Můj pradědeček byl vrchní funebrák, vypěl hrudník doktor, a vezl na hřbitov 2 ministry, 3 bankéře a 4 fabrikanty, taky 2 operní pěvkyně a houslového virtuóza. Všechno si zapisoval do deníku, který mám spolu s pozlaceným bičem ve své sbírce. Jen ten klobouk mi schází. Mohl byste mi ho prodat? Klidně si ho vemte, řekl Svojánek. Docela rád se ho zbavím. A v té chvíli věděl, že se zbaví i strašidelných snů. Pochopil, co je jejich příčinou. Doktor Toman si odnášel domů funebrácký klobouk s pocitem velkého vítězství. Okamžitě ho uložil vedle deníku a zlatého biče. Což je vlastně konec. Nic dalšího se už nepřihodilo. A to zejména proto, že doktor nepřenocoval doma. Přespával u své milenky na druhém konci města a tato dáma ho ani trochu neděsila. Ale třeba jednou doktora vyhodí a jemu nezbyde nic jiného, než si lehnout ke svým pozoruhodným sbírkám. Pak se klobouk bude moci opět projevit.